Tak jo, ale dneska jdem hrudník, vidíme tam nějaký lejtka, to je s Danem. Čau, Dané. Souhlasím. Souhlasím. Je trošku jináčí trénink, házíme trošku Danův styl trénování. Drop sety, že jo? Drop sety, rest pauzy, top set, back off set, klasika. Back off set. Odjeli jsme vlastně, to jsme odjeli, pack deck? Byli jsme pack deck, 2 série, top set, back off set a hammer, klasický tady, ten jsme odjeli taky top set, back off set. Myslím, že back off set to byla ještě rest pauza. Jo, takže a to jsme, to je konec. Jo, takže ještě hodíme incline. Hodíme incline na ručky, taky top set, back off set, to bude celý. Jo? Vládě stačí 3 cviky na kluby. Super, tak jdeme na to. Vládě. Rest pauzu má 10 vteřin a domačkáme, co je potřeba. Jo. Rozumíš mi? Ne. Back off set, pomůžeš mi, co zvládneš. Jo. Pak jsem 10 vteřin pauzu a domačkáme to, co nejvíc to půjde. Rest pauza. Jo. Máš tam 10? Jo, je tam 15. Jo, 10, neboj se. To je jeden hrudník větší než druhý. Jeden hrudník, jednu kozu. Ty vlastně, to jsem si já zapínal, vole. To pojdané, všechno. Jo? A jedem. Super, co bude? A jedem, jedna. Jo, 2. Máš mi to, super. 3. Jo. Jo. 4, jedem. 5. Šup. 6. Super, další. 7. Jo, dělej na. 8. Jo. Out. 4. Jo, pojď. Hop. 10, super. Jo. 5, 6, 7, 8, 9, pojď. Jo. A jdem. Jo. 1. Maky, hop. 2. Dobrý. Super. Termolku se jmenuje, viď? Jo, termolku. Pálí brutálně všechno teď teda. Před každým tréninkem si promazávám klouby termolkou anebo čímkoliv, co je na to, třeba nevím. Swaglift má prostě jako before PR, že jo? No jasně. Že máš ty extrakty hřejivý. A jako, neřekl bych spíš, že to funguje, ale spíš, že to je jako prevence vůči zranění z dlouhodobého hlediska. Jakože prohřeješ ten sval a... No, ty lineární svalý vákna, ty na povrchu prohřeješ. Jo. To vím, že si to neprohřeje, ale ty na povrchu určitě. To začalo pálit až teď. Až ke konci tréninku. Akor teď zimě, že jo, když je venku vole zima, prostě vylezeš z auta nebo prostě projdeš, tak prostě se to hodí. Jo. Já to používám jako celoročně, jo. Nemusíš jako každý trénink, protože to je zase cestný, ale jako když máš za pravidelně, tak rozhodně to za pár let pocítíš, že to je pomohlo. A jak jsi na to přišel? Mi doporučil můj první trenér, Okay. který se jako hodně zajímá o fyzio, jo. Takže ten mi dal tady to doporučení. A můžu říct, jako, že to bylo jedno z nejlepších doporučení, co jsem kdy jako dostal. No jasně. Takže to dáváš jenom na určitý partie, nedáváš to? Dávám to jenom na rameno, na loket. Jo, na kolena. Na koleno, jinak na nic jiného to nedávám. Jo. To jak chceš vole prohrát kyčel na povrchu, ale zase musíš dávat všechno promazat. Kotíček si tady vole budeš mazat, vole. Tak je to tak důležitý není. No jasně. Tak jo. Teď ti ukážu, jak se to dělá, jo, teda. V čem exceluju. Tak jdeme. Běž do pomoci. Hop. Tak. Ještě jednu. Tak. Vydechej, vole. 13. Tak pojď. Tak jo. Hop. Ještě jeden. Hop. Fuck. Ty čekal jsem, že dám víc, než vole jeden a jeden za pomocí. Ani ten jeden nebyl takový. Jsme jeli ten top set, že jo, vole. Jo. Strašně vyždíme. To rovnou pracovku. Jo. No, tak mám nějaký tyhle 40. A kolik to cítíš? Na 68 opáček. Ty. Jo, ty 40. 40. Tak začneš ty v tom případě. Ty vole, za to, že jsi... Teď jsme to začali. Ne. To je tvoje. Jenom na jedný, hele. No ty vole, 40 ne, vole. To by mu do Ty vole, jsi ani vole nezved. 35. Hop. Okay.
No vole, ty stál 35 na 8, ne? Nebo na 9 to bylo. Na 8, no. Takže asi mám, vole, tak... 32? Mám si 37. Tak jo. Jo, ty mám, že úplně šníš? A ty, že ne? Tak pojď. Ty to tam navazuješ půl hodiny. Dělej. Ne, vole, 35. Tak ty si hodala. Tak pojď, ale. Pni hlavu. A jdem. Hop. A super. Jo, jedna. Hodníš. 2. Pojď. Hop. Hop. Ještě jeden. Hop. Jo, tohle práce tady s 32. Jo. Počkej ty vole, Dane, to rozjíždíš do cizích území. Jsem 30. Tak jo. Ty vole, já jsem dostal ten nejhorší lejtka, co si dovedeš jako představit, prostě nedostal absolutně žádný. No. Ale prostě jsem se rozhodl, zkusil jsem všechno, rest pauzy, dropsety, skazovací, pyramidu. Hodně sérií, málo sérií, vůbec jsme nedostali, vůbec. Ale my jsem dám asi plnou. A vlastně pak jsem se rozhodl, že totálně brutálně jako přecvičit. Jako hodně. Ale ti říkali, že jsi skončil v nemocnici kolik? No vole, lejtka. cvičil jsem je, vole, každý den. A každý týden jsem přidával 10 sérií, vole. Po dobu vole 2 měsíců. První 2 týdny jsem byl úplně v hajzlu, pak už jsem si zvykl. A po 2 měsících, vole, jsem nemohl ani chodit. Že začal doktorovi. V každém tom lejtku jsem měl jeden zánět a v tom levém 2, vole. A pak se nemohl vůbec chodit, vole. A nic jsem dělal, vole, tak jsem, vole, ležel a žral, vole, a takhle mi narostly najednou, tak... Co, vole? Ukaž lejtko. Tohle způsobily záněty, tady byly 2. Tohle způsobují záněty. Takže 3 sekundy dole ve strči podržet a jenom do půlky. Jo, jenom do půlky a zase jdeš krásně dolů. Dobre, tak. Podržíš 3, já ti to propočítám. Tak pojď. Jo, a pojď dolů. Vydrž 1, 2, 3 a nahoru. Jo, 4, ještě jednou drž. 1, 2, 3, hop, a podržíš i dole tu poslední. Jo, 1, 2, 3, polož. Dobrý? To jo, beru to jakože dobrý. Dobrý, jo, bylo to dobrý. To jakože dobrý. No, mám teď rozdělený trénink na prakticky 2+1, s čím 5 dní v týdnu. 2 týden mám volno. A mám vlastně 11 týdnů od mých prvních závodů. Takže už jsem, teď to bude 40. den v Mětě. Začal jsem od týden. Přesně 40. den. Máš to napsaný v kalendáři. Mám to napsaný očkrnutý v kalendáři, vole. Přestoupil jsem teď vlastně k někomu úplně jinému. Z toho důvodu, že já jsem spíš neměl trenéra, ale kouče. Což mi prostě jako nevyhovovalo. Já jsem potřeboval pevnou ruku nad sebe. Trénuje mě Vince George. Ten je... Vince George. Neznáš? Neznám vůbec. Vůbec neznám. A já vůbec neznám. Jo? Co chodí spousta lidí cvičit, ale o nich nevím. Znáš vůbec někoho, vole? Každýho, ty vole. Znáš vůbec někoho? Co chodí cvičit, no. Hop. Ještě 2. A poslední. Hop. Drž. Oh, man. Píč, mám úplně odkouřenej sole už, vole. Nevím, jak s dole můžu odkouřit sole. Hop, a držíš dole 3 sekundy. 1, 2, 3. Uj, píčo, ty vole. No? Dává, víš? Dobrý. Dobrý, jdem v sedě? Jenom dolní fézu jsem ještě nejel, ty vole. Juj, to jsem chtěl. No, abych jenom stopku nahoře a dole a nic víc. Sekundu? Jo. A mě je to v té vrcholové kontrakci. Ještě 3, ještě jeden. A vůbec se ti nemáš přemýšlet, o to jsem tady já. OK. Tak bojím. Super, takhle podržíš. 3 ještě. Hop. 1. Dobrý?
To vypadalo, že bys dával ještě další. No, ale vypadalo, no.